Renault Talismon zdědil veškeré know-how firmy Renault v oblasti pasivní bezpečnosti. Očekáváme, že získá pětihvězdičkové označení v testech organizace Euro NCAP pro rok 2015. Kapota a přední nárazník jsou navrženy tak, aby v případě nárazu chránili chodce. Vybavení pasivní bezpečnosti je komplexní. Dva čelní airbagy, dva boční airbagy pro ochranu hrudníku a hlavy, dva clonové airbagy a protiskluzový systém jsou k dispozici v první řadě a v bočních sedadlech v zadní části. V první řadě jsou k dispozici bezpečnostní pásy s předpínači a omezovači síly, v druhé řadě pak bezpečnostní pásy s omezovači síly a opěrky hlavy s funkcí ochrany před zraněním krční páteře. Dvě sedadla ve druhé řadě jsou vybavena upevňovacím systémem Isofix s třemi kotvícími body.